dneškem končím, pánové. Teď už si to budete muset hlídat sami. Dnes se stěhují, odpoledne pro mě přijedou. Ale paní Koukalová... Madám, to nám nedělejte. Vždyť nebudete přece nijak zkrácená. Já tu byla jen kvůli Neboštíku. Jen kvůli Neboštíkovi. To byla láska. Buďte silně pozdraveni, pan Emil Tuma. Notářská práce je skončena, pane Tuma. Přeji vám mnoho zdaru. Já vám děkuji. Zavolejte mé ženě, prosím. Naschledanou, pánové. Pánové, prosím vás, pomluvte mě tu na chvíli. Je to dobrý, pere. A tomu nechcete taky strkat ode všeho 10%? Kruci, tomu stačí 5. Co si to dovolujete, pane Žampa? To je útok proti soukromému vlastnictví. A on to tak nemyslel. I kdyby chtěl 20, Žampa, tak mu je dáme. Kdyby tohle prasklo, víte, kdo bude sedět nejdíl? Pánové, madam, končím schůzi. KKD. Každá koruna dobrá. Tak jsem blázen, nebo nejsem blázen. Emile. Prosím? Pane domácí. Představte si, teď já jsem se málem odsunul v márnici. Už tady taky dlouho nebudu. Ale prosím vás, vy vypadáte báječně. No. Odpoledne si pro mě přijedou. Hmm? Nebo Štík by to zařídil.